Zdarec šampionky a šampioni, liga dospěla do první reprepauzy a Motor má i přes skvělé zakončení a výhru nad Kometou šanci na restart, protože z posledních 10 zápasů vyhráli jenom 3. Proč se v poslední době moc nedaří? A jaké aspekty hry naši kluci naopak zvládají? Na to a mnohem více odpoví 5. epizoda Šampion podcastu. Za mikrofonem zdraví Tomáš David. A dnes tady po dlouhé době vítám Vojtu. Ahoj Vojto. Ahoj, po druhé době zdravím. Vidíme se i s Pajkem. Čau Pajky. No, čau, zdravím všechny. A konečně uzdraveným Vokem. Nazdar Voko. Čau chlapi, já vás zdravím a zdravím všechny příznivce našeho milovaného Motůrku. Jak už jsem říkal v úvodu, forma v poslední době není nějak oslňující. Kdybychom brali tabulku za posledních 10 utkání, patřilo by nám 11. místo a za 3 body jsme vyhráli přesně 1. a pak až posledního října. Pojďme si pojmenovat nějaké důvody té špatné formy a zkusme taky zmínit nějaká pozitiva, protože určitě nějaká najdeme. Zkusme začít tím největším pozitivem a největším negativem. Já, my to tady říkáme pořád dokola, podle mě je to pořád bezzubý útok, protože máme tam ty hráče, který by měli prostě ukazovat mnohem víc. A to si myslím, že je teď naše největší slabina, že prostě furt nestřídíme ty góly a hrajeme to na hrozně málo gólů a ty góly prostě nedáváme a v tomhle bychom se určitě měli hodně zlepšit. A tam je hodně co napravovat. A třeba, já nevím, když budu jmenovat Simon, ten je neviditelný, když to řeknu takhle. Prostě všichni ty útočníci, kteří přišli, kromě teda Kubíka Ordoše, že jo, ty jsou jasný, tak by měli přidat, bych řekl. To je podle mě to největší naše slabina, kterou teď máme a to v tom útoku se prostě pořád trápíme, si myslím, že nedáváme góly. No. Je to možná podle mě i díky tomu vlastně, že se nedaří tak rotace v týmu, že jo, všechny ty liney se docela jako střídají, trenér to prohazuje a za mě největší problém jsou přesilovky, protože ty jsou až na pár výjimek, že jo, v posledním zápase nebo předposledním zápase, tak je to prostě hrozná bída a tam vidíme prostě jako, že není žádný zlepšení a na tom se musí hodně zapracovat, věřím, že těch 14 dní teďka reprepauzy, že se něco bude dít, no. Celkově to vytváření šancí mi přijde jako velmi špatný, tam my sice říkáme, že nedáváme góly, ale mně nepřijde, že bychom měli i nějaký jako velký šance v tom zápase, což to jako, a pak přesně říká Pajky v těch přesilovkách, to je šílenost, jak to hrajeme. No já jsem chtěl už v minulém díle pochválit to, že jsme přestali nahazovat do těch rohů, co jsme tady dělali léta a snažíme se to nějak jako vykombinovat, ale pořád to prostě, pořád sice nenahazujeme do těch rohů, ale pořád prostě, jak říká Vojta, ty šance si ani za stolik nevytváříme, je to takový, pak je vidět, že s tím něco chtějí udělat, tak prostě střílí ze všeho, jo, ale někdy se nám povede dát hezký gól, ale říkám, v tom útoku jsme pořád bezzubí, ty přesilovky, jak říká Pajky, to je taky pořád prostě bída, jo, takže v tom já vidím největší problém, no. My jsme sice pár gólů v těch posledních zápasech dali v přesilovkách, ale prostě jak to vypadalo, že jo. Jestli si pamatujete ten gól proti Kometě z přesilovky, tak sice jsme tu přesilovku využili, ale prostě ta přesilovka byla hrozná, to bylo nekoukatelný. Já jsem nějaký 2 díly naspátek říkal, že konečně střílíme, že to není pořád jenom přihrávky samý a snažit se to vykombinovat v podstatě do prázdné brány, což tady bylo léta. Chválil jsem to, ale zdá se mi, že se to malička to vrací, jako hlavně v těch posledních 14 dnech od té poslední epizody. A i když jsme dali proti té Kometě ten gol z přesilovky, tak prostě to nebylo nějaký rozebrání obrany nějakou skvělou kombinací, nějakým krásným deštníčkem. Prostě to byla nějaká individuální dovednost. Tentokrát se to zrovna povedlo Jáchymu Kondylíkovi, který mu ten zápas sednul úplně na jedničku a který ho si zapomněl Voko zmínit mezi těma klukama, kterým se daří. Já si myslím, že Kondylík je ta posila úplně skvělá. Když jsme tady minule s Pajkem, to rozebírali, tak že odehrál nějaký 3 zápasy, takže jsme nevěděli, jestli to byla jenom nějaká momentální forma, ale Kondylík prostě ukazuje, že je kvalitní hráč, silový útočník, který má ale i šikovný ruce na to, že má přes 2 metry a jako ukazuje, že
to je jeden z našich nejužitečnějších hráčů a myslím si, že ta posila se hodně, hodně vydařila. Tak já jsem ho nezmínil hlavně, protože jsem ho chtěl použít jako v těch pozitivech a myslel jsem lidi, co přišli v létě. On přišel teď nedávno, že jo, vlastně v půlce té první části, takže jsem chtěl ještě o něm mluvit jakoby zvlášť, protože ten jeho příchod se prostě strašně povedl. A za mě je to úplně přesně dílek, který zapadnul kluk před bránu, který tam prostě chodí tam, kde to bolí a prostě úplně skvělý hráč za mě. Hrozně se mi líbí, jak hraje. A já jsem o něm chtěl právě mluvit ještě jakoby po tom solo, tak už když už ho rozebíráme, tak ho pochválíme teď. Ne? Jo, hele, to je prostě skvělý příchod, který se hrozně povede. Mladý kluk, dobrý, vysoký, chodí před bránu, má to v ruce, je to vidět, ne, jako ne, přišel z Ameriky, nebyl tam náhodou, že jo, takže za mě úplně super posila. Jo. Já se ještě můžu u těch přesilovek, nevím teda teďka přesně, jako jaký jsou statistiky našich buly vyhraných, jo, ale tam je hrozný podle mě jako problém taky v tom, že my většině prostě strávíme 3/4 minuty, vlastně než se dostaneme do útoku, protože prostě buly prohrajeme, okamžitě to jde k nám za bránu a my se tam nahráváme, šmudláme se tam prostě další 3/4 minuty, než se dostaneme vůbec vlastně jakoby do útočního pásma, kde přijde takový to obávání, to už vždycky všem stojí vlastně hrůzou, kdy to nahodíme do kouta a začneme znova a tím pádem je ta přesilovka kolikrát úplně zbytečná, že jo. To už se v kotli se modlíme v podstatě, aby rozhodčí spíš vyloučil nás, jo, než aby prostě byla přesilovka, ať ji radši odvoláme, no to, že jo, protože to je jako prostě vzhledem k tomu, strašný. Jak se nám daří ty oslabení, že jo, co k tomu se možná ještě dostaneme, nebo respektive určitě, tak já jsem říkal, hele, pojďte hrát ve čtyřech, protože to bude mít 3 body jako mnohem častěji než teď, ale ještě jedna věc k těm bulím, tak si myslím, že zrovna Jáchym na ty bule úplně taky skvělej, takže další pozitivum pro něj, no. Mně v těch přesilovkách chybí nějaký ten klíčový rozdílový obránce, jako tady byl loni Stuart Percy. Očekávali jsme nejspíš, že by tu roli mohl zastat Milan Doudera nebo Čenda Pícha, ale ani jeden z nich se toho úplně nezhostil. Teď tam dostávají šanci Mikuláš Hovorka s Honzou Štenclem. Za Mikuláš Hovorku jsem velmi rád, že tu příležitost dostal, ale furt si nemyslím, že to je prostě ono. Letos bych tam prostě očekával ještě někoho lepšího. Ještě nějakého hotového obránce, prostě jako byl loni Stuart Percy. No, tak s tebou naprosto souhlasím, tam máš pravdu. Čenda ten dokonce teď seděl, mám takový pocit. Marodí, jo, aha, tak nebylo to z výkonnostního domu. Ale jako letos se mu moc nedaří. Respektive bych řekl, že jako vůbec nesplňuje moje očekávání, jestli to můžu říct takhle. Takže určitě s tebou souhlasím, že na těch přesilovkách ty obránci by měli taky zabrat, no. Ještě k tomu Čendovi, ono, nedaří se mu, ale pak když se ze statického hlediska koukneme na Michala Gulašiho, který ho podle mě bohužel tahá dolů tím na výkonova, protože jakmile máme ten obranný pár, Čenda Pícha, Michal Gulaši, tak veškerá rozehrávka z našeho obraného pásma záleží na Čendovi Píchovi a jelikož soupeři asi taky koukají na videa, tak trenéři schválně Čendu Píchu napadají ve více lidech, většinou jsem si toho všiml, tam bývají i 2 útočníci. A tím pádem má hrozně těžkou tu pozici, protože prostě Michal Gulaš s tou rozehrávkou na tom není dobře a myslím, že celkově ta hra Čendy na tom dost trpí. Jasně, jak Michal Gulaš, že jo, to je prostě čistě defenzivní back, že jo. Tam toho prostě postavíš před bránu, blokuje střely, blokuje přihrávky, ale jako do toho útoku jako moc není, takže určitě na tom něco bude, že tohle z toho Čendu sráží trošičku dolů. A v téhle roli já Michal Gulašiho hrozně rád vidím, jako když si v oslabení stopne před tu bránu a v tom je jeden stále z nejlepších v extralize. Ale podle mě by to měl být náš 7. obránce a v té rotaci 6 obránců by vůbec neměl být. Zase takovýhle beka tam zase jinýho nemáme, který má tuhle tu roli. Nevím, jestli by měl být 7. jakoby za Štychem, to si úplně jistý nejsem. Já bych ho tam teda neviděl až takhle hluboko, ale prostě má tuhle tu roli. A Čenda má zase opačnou, že jo, nebo prostě ofenzivní, defenzivní jsou prostě, tak já nevím, jestli tak chtělo by to ještě nějakýho, každopádně nějakýho beka, že jo, ofenzivního jako za mě, protože že prostě takhle, ale s tím Gulašem to bude takhle asi každej, že jo, dopadne, nebo jako, jo, prostě, ale jako já bych ho zase neviděl takhle hrozně úplně.
prostě takový těch dvě, no. Ale je právě otázka, jestli mít takovýhle dva typologický hráče, dva v tom týmu, což jsme řešili už v létě a myslím si, že to furt není vyřešený, tato otázka. Na druhou stranu Štych aspoň soupeřem rozbije hubu, ne? To jsme viděli proti Spartě, ne? Tam mi povzbuzoval, že to je jedno z mála pozitiv toho zápasu proti Spartě, kdy se Štych porval a ještě že jo, povzbuzoval tribuny a hráče. Co si bude, on je tady od toho, že jo? Takže to je přesně ta jeho role, která prostě, kterou splňuje tímhle s tím úplně naprosto přesně, že jo? My jsme tady v těch posledních epizodách, nebo vlastně ve všech těch předchozích epizodách chválili obranu a když obranu máme dobrou, tak v těch posledních zápasech, v těch posledních dvou týdnech, tam byly takový aspekty, které se mi moc nelíbily a bylo to vidět hodně proti Spartě a potom v Hradci. A jestli si pamatujete na ten druhý gol Sparty, myslím, že to byl druhý, tak vlastně Sparta jela do útoku z obranného pásma a oba naši obránci se zaměřili na jednoho útočníka Spartě a nechali prostě předbrankový prostor úplně volný. No a samozřejmě, že Spartě to tam nahrál, no a na spoluhráčem a ten byl úplně volný před bránou, takže mezi kruží to tam napál, to už jako hrášek s tím mohl těžko něco dělat. A podobná situace malička to vznikla i proti Kratci, bylo to v oslabení. Myslím, že zvyšovali na 2-0, jestli se nepletu. A tam to byl sice smolnej odraz od Brusla Štencla, ale stejně, tam byli prostě dva úplně nechráněný a volný hráči hrát se těsně před Hrachovinou. No a odrazilo se to k ním, no samozřejmě, že dali gól, že jo. S tím už jako brankář těžko může něco udělat. Takže některé ty aspekty té naší obran hry, i když ji tady vyzvihujeme a pořád je kvalitní, tak někdy to prostě nefunguje a ten předbrankový prostor prostě někdy nehlídáme. Minimálně v těch posledních zápasech, co jsem pozoroval. Občas mi tam přijde taková jako dezorientace, že jo, opravdu, že máš si pohlídat blížší tyč, jo, a ty kluci, že prostě vyjedou nebo prostě upadne, je to taková vždycky, nebo kolikrát schoda náhod, jo, že třeba ani neblokujeme střely, že jo, nedokážeme zblokovat střely, nedokážeme padat do střel, což teda jako teďka vlastně s Brnem zase byl úplný opak. Jo, to byla naprostá nádhera, to jako zase musím vyzvihnout, že teďka to najednou všechno fungovalo, všichni prostě padali do střel jak blázni a oslabení jsme odehráli úplně noblesným způsobem, že jo. No, já zase nechci být úplně kritický, takže já, prostě je to hokej a kdyby ty chyby se nedělaly, tak nepadají góly, že jo. Já bych to neviděl, že by to bylo každý zápas jako nějaký brutál, prostě stalo, stává se to každému týmu tohle. Takže v tomhle bych úplně, já furt vidím v tom, že dáváme prostě strašně málo gólů. A porazili jsme Kometu, která, jako co si budeme, je furt v krizi trošku, jo. Letos jim to moc nešlape. Bolce jsme dali Bůra, to je to samý, že jo. Takže jsme jako neporazili jsme žádný, jako ty top týmy nějak. A v tom, jako plaveme v tom trošku taky, jako si musíme přiznat, jo. S větším gólovým rozdílem porážíme jenom prostě jakoby ty slabší soupeři nebo ty, kteří jsou v krizi, jo. Takže potom, když padne kosa na kámen, tak to máme o gól, že jo, prostě protože dáváme strašně málo gólu, jo. Ta obrana bych řekl, jako že je celkem slušná, to všichni víme, ale prostě v tom útoku tam je to velká bída zatím, no. Ne, ale při oslabení, jak už si jako zmiňoval, tak teď vlastně se kluci nechali docela víc vylučovat, ta disciplinovanost nebyla úplně ideální. Nám to neškodí, že jo, protože v nich dáváme góly, už máme 6 gólů v oslabení, to je prostě tak neskutečné. Dělat chválně, určitě. Takže jako oslabení, to je naše největší síla. Teď zase Berry to nádherně předvedl, že jo, nahodil si kostičku, Furcha vykoupal, že ten nemusel potom po zápase ani do sprch, ten mohl jít rovnou do autobusu. Zase jako už to není náhoda, jo. Si myslím já. Jo, tolik gólů v oslabení, to už prostě, ale teď ještě ty přesilovky, sakra hoši. Jak pro srovnání, loni jsme dali jeden gól v oslabení za celou sezonu a bylo to až někdy ke konci, to znamená, že teď 6 gólů po první čtvrtině a nějaký další části, je to naprosto skvělý výsledek oslabení a i celkově v něm nedostáváme moc gólů, takže jako v tomhle určitě pokračovat. No říká, opět se vrátíme k přesilovkám, když tomu přidáme ještě přesilovky, hele hoši, půjdeme jenom nahoru a bude to bomba. Jako. Do čtvrtýho místa. Ne, hovno, první. Pesimistům.
Na začátku sezóny to vypadalo jednoznačně. Hrášek, prostě neohrožitelná jednička, to prostě co předváděl v těch prvních zápasech, to bylo úplně neskutečný. Časy se ale trochu mění. A v poslední době má možná lepší formu Honza Strmeň. Vlastně ty obě poslední tříborový vítězství nad Plzní a nad Kometou, tak nás dovedl k ním on. Jaká bude situace v Brankoviště a skončí ta pauza? Ještě se zapomněl zmínit taky tu Plzeň z těch slabších soupeřů, ty taky nejsou úplně v top formě, že jo? Tak hele, já nejsem zastánce toho, že se mu nepovede jeden, dva zápasy, hele, tady jsme ho ze začátku v těch prvních dílech, ze začátku sezóny vynášeli do nebe společně s Kubíkem. Jo, na to bych nedat, aby se na to zapomínalo. Chytal skvěle, zamakal na sobě v létě. Je tady jako jednička a Honza samozřejmě je skvělá dvojka. Abych řekl, že se to i o něm říká a ví, že to je nejlepší dvojka v lize. Jo. Takže jako je těžký být před ním jednička, protože on když tam vleze, tak zachytá skvěle. Nicméně já bych určitě zatím nechal Hráška zase jako furt dál chytat. Jo. Honzík super, zachytal skvěle. Jo. Každý na to má jiný názor. Už lidi po dvou zápasech a už by ho tam dávali, ale prostě Honza je prostě dvojka, chytal skvěle, co teď zase zákrok jako ve zlaté helmě, to jste viděli úplně, bomba, hokejkou, že jo, super, ale za mě já bych prostě furt nechal chytat Hráška, který prostě za začátku sezóny ukázal, že chytá naprosto skvěle, jo. Jo, Honza Strmeň předved vlastně dva parádní zákroky, první byl za toho helmu, teď asi byl i ten druhý proti té Kometě, tam tu pohlavci z Brna, že jo, ty už se radovali, tak jsme se jim hned vysmáli v neděli, a takže jako Honza Strmeň má skvělou formu, ale má zase o hodně méně odehraných zápasů, samozřejmě nemůžeš prostě udržet úspěšnost zákroku nějakých 93%, 94% prostě celou sezónu, takže já si myslím, že i kdyby tam Honza Strmeň byl teďkon díl, tak stejně ty jeho čísla půjdou zákonitě aspoň trošku dolů. Takže souhlasím asi s Bokem, že bych zatím upřednostil Hráška, ale prostě máme Strmeně v zádech a máme ho kdykoliv v záloze, takže když by náhodou se Dominikovi nedařilo, tak prostě víme, že tam máme ještě někoho spolehlivého, koho můžeme tam dát místo Dominika. Brankářskou dvojici tady máme úplně jako fakt perfektní a oni to možná taky trenéři udělali, že viděli, že ten Hrášek, že se mu pomalu přestává dařit tak jako na začátku sezóny, tak aby ho zase nakopli, tak dali příležitost Honzovi, že jo. Takže já si myslím, že určitě jednička zůstane on, teda já si to tak, myslím si, že je to i logický. On sice on zachytá skvěle, takže aspoň víme, že když se Hráškovi nebude dařit, tak máme skvělou dvojku. A on, i když byl na tom hostování Třebíči, tak tam taky měl nějaký nepříliš povedený jako zápasy, si myslím, že tam dostal taky blbý góly, jo. A taky jsme neříkali, hele, ty si už nezachytáš, Hrášek je jasné, jo. Vlastně u těch brankářů to takhle je a já bych to teda určitě takhle nechal. No. Tak trenéři mají příjemné starosti, že jo, každopádně, co se tohle týče, že jo, můžou prostě ví, můžou tam dát šahnout opadla, tam nebo jo. Tam, že jo, je to podle, můžou reagovat, že jo, na to, jo, v minulosti, komu se líp dařilo, na jaký tým, že jo, jo prostě můžou si s tím pohrát a je to na nich, že jo, a jako za mě, přesně jak říkáte, jako Hrášek, já myslím, nevím úplně, jestli to má ještě jako ve smlouvě, jak to měl předtím, že jo, když jsem přišel vlastně, kdy jako tvrdil, nebo v podstatě, že je jednička, že bude, že chce pravidelně chytat a že prostě, že jo. Chce klidně odchytat celou sezónu, nevím, jak to má teďka. Aha, jako. Já myslím, že má ve smlouvě, hele, já budu chytat, když budu chytat hovno, jako, no, to asi ne. Já naprosto souhlasím s Bokem a mně nepřijde neuvěřitelný, jak jsme tady všichni právě vynášeli Hrachovinu do nebe po těch prvních zápasech, tak jak některý lidi jsou schopní po trošičku jeho nepovedených výkonech proti Spartě nebo Hradci ho začít hned kritizovat, jak je to zase špatný a všechno. Si ten kluk nám vychytal začátek sezony a přijde mi úplně neuvěřitelný, že ho prostě ty lidi takhle kritizujou. Přesně jo, teď. Tak. Teď má lepší formu Strmeň a já bych to ty golmany nasazoval podle aktuální formy, se jak se kterýmu daří, protože teď Honza ukázal, prostě, že dokáže chytat tu extraligu už po několikátý dalšímu trenérovi. A taky souhlasím s tím, ale že po repre pauze by měl dostat šanci Hrášek a když
to nepovede k nějakým zářným výsledkům, tak tam zase zkusit dát Honzu Strmeně, protože s ním ve hře i ta obrana mi přijde taková soustředěnější a že mu chtějí víc pomoct než tomu hráčkovi. Amen. Pajky, minule jsme tady řešili, že se Pecháčkovi příliš nedařilo. Polemizovali jsme nad tím, jestli je to věkem nebo nějakým nedoléčeným zraněním. No a pak přišel zápas v Olomouci. Pecháček si zlomil kotník. No a přestávka čtvrt roku. Co to znamená pro vedení klubu? Dokážeme tu jeho absenci pokrýt nějak z vlastních zdrojů nebo ještě čekáte nějakou posilu z nějakého jiného týmu? Jo, přišel Jáchy mezi tím, jakoby kousek před tím, než se tohle stalo. Já si myslím, že už jako asi moc doplňovat kádr nebudem, ten máme fakt kvalitní, si myslím, že za mě teda Pecháček, jako hrozně mi to líto vůči němu, že prostě na sklonku kariéry si udělá takové zranění, on té kariéře těch zranění moc neměl a ještě s tím věkem to pro něj musí být prostě strašný a Bůh ví, jestli je tu na čtvrt roku. A je taky možný, že mu to ukončí kariéru, to teď nikdo jakoby neví. Já samozřejmě si přeju, aby co nejdřív naskočil, protože on je moje srdcovka taková, protože je to fakt pan hráč, klobouček dolů před ním. A strašně mi to vůči němu mrzí, že se takhle blbě zranil. Si přisedl tu nohu, já když jsem to viděl, tak jsem jako říkal, to je jako špatně. Jo. Ten se tam fakt se svíjel bolestí a přišlo mi to hrozně líto zrovna vůči němu. Mladý kluk, ten se zberchá, že jo, a u něj to bude určitě ta rekonvalescence prostě delší nebo horší, že jo, vrátit se zpátky do toho kolotoče, navíc jsem už předtím, Bůh ví, jestli nehrál už se zraněním, že jo, což si myslím, že asi jo, a že to bylo ono, a že si to dodělal akorát, protože nevydržel to, nedoléčil to, že jo, a pak to takhle dopadlo. Nezbývá mi nic, než mu popřát prostě, ať se mu podaří co nejrychleji se uzdravit a vrátit ještě do formy, co měl třeba loni. A hrozně si to přeju jako i vůči němu, prostě aby neukončil tu kariéru prostě takhle blbým způsobem. Naprosto souhlasím a jenom k té potenciální náhradě já bych tam zkusil Pepu Koláčka. Prostě dát ho na centra, dát k němu třeba Milana Gulaše, nějakýho třeba Filipa přikryl na druhý křídlo a uvidíme, co se stane. Podle mě Koláček na asi druhou lajnu, dejme to, že to je to stroufalý teda, on se tam teď pohybuje kvůli s Přikrylem, ne? A s Jáchymem jsou ve dvojce, myslím, nebo takhle to je nějak. No, teďkon proti Kometě to bylo Ordoš, Kondelík, Gulaš, ne? Kubík, Kondelík. Oni to teď prostě rotujou, ale já si nemyslím, že Koláček je na druhou lajnu. Byl bych hrozně rád, kdyby to tak jako bylo, jo. On do toho dorostl. Já těmhle mladým klukům jako fandím a přeju jim to. Tak třeba tu šanci ještě dostane, já nevím, jo. Ale myslím si, že kádr máme dostatečně kvalitní a široký na to, že jako určitě nepočítám s tím, že ještě nikoho přivedem. Jo, já myslím, že ta kvalita u nás je, jenom se to v těch klukách musí ještě pořádně probudit a doufám, že to bude co nejdřív. No. Musí najít trenér hol tu správnou chemii, že jo, těch útoků, že jo, pořád si to sedá, že díky tomu vlastně vidíme, jak se to střídá, že jo, přesilovky, všechno, tak jako uvidíme. Ale do play-off je času dost, do té doby pevně věříme, že i Pecháček se dá dohromady, kdyby nastoupil v půlce února, odehrál by ještě byť já třeba 10 zápasů před playoff, tak se do té formy taky může dostat. Ale úplně to nevidím. No. Jako si myslím, že to bude, jestli stihne playoff, tak bude je rád. To, je to těžký. No. A ještě v jaký se vrátí formě. Že jo? No, takže uvidíme. No, já si myslím, že jak říkám, kvalitu v kádru na to máme. Já si nemyslím, že by vedení počítalo s nějakým příchodem. Spíš jako, že by se musel někdo objevit. Jako se objevil Jáchym, že jo, tak po něm nečáhli. My mu děkujeme za to, že je to srdcář a vrátil se domů. Určitě měl těch nabídek spoustu. Já mám pocit, že byly nějaký Pardubice, co jsem tak slyšel, který jako se jenom těžko přeplácej, že jo, takže nešel za prachama, šel prostě domů. Takže já to takhle. Už si nemyslím, že někoho přivedou. Znova říkám to po třetí, už se nebudu opakovat. Jáchym není zapať pámu stejný jako ten Sparťan. Víme, o kom je řeč. Horina, jo? Jo, přesně tak. Tento má u nás počítaný, no, bohužel, jo, blbost. Já jsem byl na Bombách Tyči, co byly tady v Českých Budějovicích živě, a tam právě Jáchym Kondelík byl jako host,
kde se ho samozřejmě ptali na tuhle otázku, že proč si nevybral Pardubice, ale šel do Českých Budějovic. A tam přesně on říkal, že to bral jako zodpovědnost vůči tomu klubu, že tady každý léto trénuje, že tady má plno přátel, plno známých, kteří se na něj chtějí podívat, samozřejmě i rodiče. Ale co jsem tak pochopil z té odpovědi, tak agent ho dost tlačil do jiného angažma, do Pardubic, a on sám říkal, že to angažma tady v Budějovicích si vlastně řešil sám a že se domluval s Bednaříkem a Novotným na smlouvě skoro bez agenta, který by asi byl rád za větší provizi z Pardubic. Samozřejmě, že oni to dělají pro prachy, takže čím větší dostane smlouvu, což by dostal v Pardubicích, tak tím má větší agent, větší odměnu, takže je pochopitelný, že ho tlačí do tohohle. Že tím větší poděkování Jáchymovi, že to je fakt srdcař a vybral si náš klub. Přesně tak, děkujeme a změň agenta, jo, díky. Jak už jsme zmiňovali, čeká nás první reprepauza. Hrají se totiž finské hokejové hry a do nominace národního týmu se dostali hned dva hráči Motoru, spoluhráči Adam Kubík a Honza Ordoš. Kluci, zkuste pojmenovat hlavní důvody, proč trenéři reprezentaci ukázali právě na tyhle dva naše borce. Tak já jsem o tom už v létě mluvil, jo, není zač. Ale Adam Kubík podle mě měl dostat šanci v reprezentaci už nakladně, kde byl z nějakého nepochopitelného důvodu úplně přehlížený, dal tam dvě sezony po sobě 20 gólů. Trenéři ho nenominovali ani na tady ty v úvozovkách pouťový turnaje, takže tím přestupem do většího klubu si ty trenéři uvědomili, že není závislý na Tomáši Plekancovi jenom, jak se o něm taky dost často říká, no teď už doufám, že říkalo. A tu pozvánku si naprosto zasloužil, je to náš nejlepší útočník v útočním pásmu, z těch jeho střel je velký nebezpečí, má jich výbornou. A Honza Ordoš, v tom Liberci to podle mě nebylo úplně ono, tam on sám říkal, že třeba ani nehrál oslabení, což teď u nás ukazuje, že to je jeden z nejlepších hráčů na oslabení v lize. A ta jeho přímočarost, šikovnost a tak na bránu je něco, co do čtvrtý liny i v reprezentaci podle mě může fungovat. Mladí, skvělí kluci, a to svědčí taky o skvělé práci našeho vedení, že tyhle ty dva přivedli, že jo, vlastně přivedli dva reprezentanty v super věku, v super formě, a já jim přeju jenom hodně štěstí, prostě ať se jim tam daří, a jsem za to hrozně rád, protože to je skvělá reprezentace klubu, co si budeme povídat, že jo, taky máme po delší době nikoho v repre, nebo po delší době prostě a rovnou dva hráče, takže kluci, držíme palce a děkujeme za reprezentaci klubu. No. Tak je pravda, že jako dva kluky v repre jsme neměli, že jo, v poslední době ani nepamatujeme, že jo, opravdu, že předtím prales, že jo, vlastně předtím ta bronzová sezona, tam nevím, jestli jsme v tu dobu někoho měli. Čenda, jasně, no, ale tady jako vidíme prostě parádní příchod, že jo, parádní tahy od trenérů, že jo, a ten jste taky zasloužená křišnička na dotíku, a určitě klukům držíme palce a možná i díky tomu se určitě rád na tu repre podívám. A jednoznačně si to ty kluci zaslouží, jo, svýma výkonama, prostě co tady předvádí oba dva, Kubík i Ordoš, prostě oba dva skvělí, co předvádí, takže ta pozvánka je naprosto zasloužená. Jo. A opět pozdrav do Sparty, že do reprezentace se dá dostat i z Motoru. Jo, Kubík, krom toho, že je opravdu kvalitní střelec, tak on je i jeden z nejlepších hráčů, který dokážou zavést puk ze středního do útočního pásma. Podporují to i nějaké statistiky. No a co se týká Honzy Ordoše, co říkal Vojta, on má prostě tah na bránu, sílu na puku, je spolehlivý, má šikovný ruce, prostě to je tvůrce hry jak hovado. Že? A já si myslím, že jako taktika repre je jasná. Někdo z ostatních hráčů se nechá vyloučit. Kubík Ordoš na oslabení a máme zaručený vítězství, takže ta taktika je asi jasná do toho EHT. Spíš Kubík na přesilovku, ať si to tam konečně naučí, a Ordy, když tak dá góla prostě v oslabení, to je tutovka, jo, takže. Nároďák se taky vrací ke dresům s českým státním znakem na prsou, který tak nahrazuje lva svazového loga. Jste s návratem státního znaku spokojený, nebo byste tam radši viděli pořád toho lva Tuskány? Kluci, já se omlouvám, já furt se hlásím o slovo, protože
Já ne, jak už jsem starší, tak rychle ztrácím myšlenku, tak potřebuji mluvit první. Ne, takhle. Já jsem se zasmál tomu, když se to stalo, jak lidi toho Lva tam hrozně nechtěli a byl z toho pomalu skandál. Jo? Hrozně, a teď zase nechtějí zase se vrátit zpátky k tomu, co bylo. Protože já myslím, jako, že jako český národ jsme hrozný konzervy. A já musím teda říct, že asi patří mezi ně, protože ten Lev se mi ze začátku nelíbil. A teď jsem skoro nerad, že se vracíme zase k tamtomu. Jo? Víceméně je mi to jakoby jedno. Jo? Možná ten prostě znak k nám patří víc. Jo? Takže ale jako na to nemám úplně vyhraněný názor, jenom jsem chtěl říct, že Lev byl hrozný problém. A teď zase jsem dost čet v komentářích na sociálních sítích, že je zase problém se vracet k tomu, jo, prostě klasika, no. Takže všechno nový je vždycky nejdřív zkritizovaný a nakonec si na to lidi zvyknou, no. V tom já jsem tím pádem taky jako asi konzerva, protože já to mám spíš víceméně jakoby z dob, z historie, že jo, dávný, už jim přece taky mi není úplně 18, že jo, tak jako já jsem spíš zastáncem, nebo jako jsem rád, když se budeme vracet k tomu starýmu znaku, jo, protože prostě je to, dejchne tam na mě ta vzpomínka na ty tituly, že jo, na ty všechny doby, že jo, 96. zlatý hat-trick, jo, Nagano a taky věci, kdy jsme hráli prostě s tím Lvíčkem na prsou, že prostě s tím naším znakem, takže k tomu mám jakoby já víc osobní vztah, než k tý, že jo, v uvozovkách Skány, veď jako není to úplně, že bych, jako, že bych to chtěl ten znak jako pošpinit, že se mi úplně nelíbí, ale jako já jsem spíš jako za ten starší. V tom máš, Pavle, pravdu, že prostě ten znak je taková tutovka, tohle bylo jako něco novýho. Na druhou stranu je třeba, nebudeme žít furt, musíme jít trošku s dobou. Takhle, nevadí mi to, že se to vrátilo, spíš je to asi lepší, teda, jako když bych se měl přiklonit na jednu nebo na druhou stranu, nicméně na to Lva jsem si rychle zvyknul a taky mi nevadil, jo. Abych jako byl upřímný. Jo. Za mě z těchto dvou variant tak je určitě národní znak, ale do budoucna by podle mě mělo vzniknout úplně nový logo, zvlášť kvůli merči, protože ty peníze z toho teď nemůžou být pro svaz, ale jinak ten Lev byl hodně nepovedený a hlavně ta prezentace jeho byla naprosto strašná, to, že to má ukazovat tvar štvanice, to jako to tvůrci tvrdili. Ježišmarja. Takže pardon, beru zpět Lev úplně na hovno, chceme zpátky znak. Podle mě, kdyby se to líp odprezentovalo a líp se na to ten národ připravil, protože přesně jak si říkáte, prostě my jsme konzervy, tak by to podle mě nevyvolalo až takový emoce a v posledních letech se vlastně ani neřešily výkony českého týmu, když na mistrovství světa jsme vypadli, ale mohli za to skoro až drezy to občas vypadlo. Ale tohle to je asi na delší vyprávění, to bychom mohli rozebrat jako v toho vedení hokeje, jako tam těch chyb je mraky moc, jo. Takže to bychom tu mohli rozebírat dlouho speciální a dlouho. No. A jo, to bychom měli udělat nějaký speciální díl na tohle, protože si myslím, že bychom k tomu měli hodně co říct, kolik se tam nasekalo chyb, no, ale tak to je všude, to je ve fotbale všude, já nevím, jestli je to všude na světě, ale mně přijde, že u nás prostě je tohle to hrozný, jenom třeba to točení, co se z trenéra, že jo, co se teď s tím jsem taky jako absolutně nesouhlasil a tak dále, říkám, to je na dlouhý vyprávění. No. Dejte nám vědět do komentářů, jestli chcete nějaký speciální díl Repre Šampion a my vám to tady rozebereme tak na dvě hoďky. To uvidíte, nic suchou nenecháme. Že jo, Lojzo. Jestli teda můžu oslým ústkem, když jsme u tohohle, takže bych sem se chtěl ještě vyjádřit. Já nevím, jestli jste to kluci viděli teď panu Učíkovi opět. Viděli jste zákrok Bulíře teď proti Kladnu, proti tomu Slováčkovi. Úplně brutálně likvidační vražda. Ten kluk si mohl zlomit vás přesně, jako se to už jako stalo, myslím, Zelenka, říkám to dobře, abych tu nesplet to jméno. Hele, oni mu dali 4 zápasy a tohle to prostě, u toho se musím zastavit. Tyva, ten kluk měl dostat minimálně, já nevím, půl roku, prostě exemplární trest, protože on ho srazil, já myslím, že většina posluchačů to viděla, nebo ho srazil metr a půl prostě před manťákem a on se tam tak zlomil, že se myslel, že má zlomený vás. Jako jo. Strašně nebezpečná věc. A za mě 4 zápasy, prostě tragicky málo. Jo. A já jsem se k tomu chtěl vrátit, já jsem to chtěl dneska určitě zmínit, protože to, když jsem viděl, tak to je fakt jako výsměch. Jo. Další, jo. Mimochodem výsměch pana Ujčíka. Jo. To je
další člověk, který prostě za mě vůbec není na svém místě. Jo. Můj názor, jo, prostě nikoho mu ho necpu, ale takhle to tak vidím to, já. A to kousnutí Michala Plutnera z Varu za 10%, to je trest opravdu neuvěřitelný. No to si dělají srandu. To jsem ani ty vole, kde to si my si tady budeme kousat na hokej, kurva, ty vole. Jako to se... Pak Milan Doudera dostane taky 10% z platu za to, že prostě upad v souboji, ve kterém neměl stabilitu, no. Že jo. Takže... Myslím si, že bychom to měli nechat na ten speciálek, který si určitě fanoušci odhlasujou. No učíko, no, máme na tebe pivku prostě, no. Jako neděláš tu dobře, promiň. Další novinkou spojenou s repre je mistrovství světa holek. To se bude hrát v roce 25 právě tady v BAčku. Sledujete ženský hokej? Plánujete na přes příští rok se na nějaký zápas podívat? Tak já rozhodně jako jsem je sledoval, že by v televizi, mistrovství světa holek, musím říct, jako, že tam máme určitě jako... A protože ty je sleduješ, protože čekáš, to budou záběry ze sprchu. Ale jasně, jasně. O tom bez nepochybuji. No, ne, jako určitě, myslím, jako, že ty holky si to zaslouží, aby na ně chodila jako slušná návštěva. Jo, protože prostě hrajou dobře a v posledních letech, jako, když to vidíte, že jo, holky přivezly bronz mistrovství světa, což je naprostá paráda. Jo, a určitě věřím tomu, že tady v Budějící, že pro ně bude utvoření to správný parádní prostředí a že lidi to naláká, že prostě bude aspoň z půlky vyprodaný stadion, ale třeba celý. Jako na větších akcích, když už jsou potom holky vejš, tak je sleduju. Jo. Nejsem úplně teda příznivcem, prostě ženský hokej je jako ženský box, nebo já nevím, k čemu bych to přirovnal, prostě... takový dorostenecký hokej, nicméně určitě, když by tady holky hrály, teda budou hrát, že jo, tak se asi podívat půjdu, protože jakoby jsem fanda hokeje celkově, takže mě to zajímá, je to na reprezentační úrovni, ale jako bejt to někde na klubová úroveň, nevím, jestli by mě to úplně lákalo, jenom doufám a přeju holkám, aby si ty diváci na ten stadion tu cestu našli, a pořádně fandili a hnali je dopředu, protože poslední dobou, jak říká Pajky, měli výsledky slušný, takže by si určitě zasloužili, aby tady lidi na ně přišli a pořádně jim fandili. No. Jinak jako já, že bych byl nějaký úplně velký fanoušek ženského hokeje, se musím přiznat, že úplně nejsem, ale jako nezatracuju to, jo, určitě. Je čas na náš nový seriál, Ligové okénko. Kdo z ostatních týmů svými výkony překvapil a kdo naopak zůstal za očekáváním? Tak mě zatím překvapuje Kladno, který jsem nečekal, že bude až takhle bodovat. I když teď jsou furt namočený v tom spodku, tak jsem čekal, že po zranění Tomáše Plekance budou hrát ještě hůř, ale nehrají vůbec špatně. A jejich výkony tahá hlavně Jiří Těcháček, 20-letý obránce, který teď dostal pozvánku do reprezentace. A co jsem tak loni zaslechl, tak pokud loni Kladno spadlo, tak Jirka Ticháček měl mít namířeno k nám. Nevím, jak je to v téhle sezóně pořešený, ale jelikož se začínají objevovat zprávy, že mají o něj zájem týmy z NHL, no, tak to asi úplně nevypadá. No, tady je mu extraliga, tomu klukovi je extraliga malá, ten vylítnul úplně hrozně. Je z něj docela hvězda, už bych řekl, v jeho letech, takže já si myslím, že určitě nehrozí. To nevím, co by se muselo stát, aby šel do motoru. Jestli někam přestoupí, tak to asi bude určitě ven. My mu to samozřejmě rozhodně přejeme, že jo? Ale on hraje teď skvěle a ještě v takovém týmu, jako je Kladno, takže to jenom dokazuje to, že jak je to skvělý hráč. No. Pak ještě zajímavý určitě trápení Vítkovic, který teď vyměnili trenéra a nemyslím si, že to bylo trenérem. Miloš Holaň podle mě byl muž na svém místě. A jejich tým nevypadá špatně, ale furt tam něco chybí a opět Stuart Percy, když šel bojovat o ten titul, tak mu ho přejmeností z 13. místa. No to jo, hlavně ten asi teď brečí v koutě, že tu nezůstal. I když neříkám, že my hrajeme nějaký úplně topový hokej, ale určitě jsme na tom líp než Vítkovice. A já pořád věřím, že my se ještě zvedneme. A to si myslím, že docela dost, minimálně herně. A za mě, já jsem rád za Litvínov, který je prostě nahoře, hraje skvělý hokej, přišli bráchové, kašové, říkám to dobře, on se to blbě skloňuje. A těm se daří teda teď malinko
začali klopítat, ale furt je to, furt jsou jako na tom skvěle a já mám Litvínov poměrně rád, samozřejmě motor, dlouho nic a pak je moje srdcovka Litvínov, nebo srdcovka, prostě druhý klub, kterýmu docela fandím, a vždycky jsem fandil, je Litvínov, tak my se známe dobře i s fanouškama, veď Pajky. Kluci to jako za to umí vzít dobře, pak jako hodně moc krát jsme s nima měli tu čest popít, ale prostě v třetině jsme toho museli nechat, protože to se nedalo to s nima držet tempo. Ale to jsem odbočil, to není ligové okénko, ale licí okénko. Z ligového okénka přešel do licího, to jsem úplně nechtěl. Takže za mě určitě, jak se daří Litvínovu, a když bychom neměli titul my, tak bych ho určitě přál Litvínovu. Licí okénko, to je dobrý nápad, potom na speciální díl nějaký. Nejvíc se zlíjem my a pak tady předvedeme nějakou show. Já ještě mi napadlo jako taky z toho spodku tabulky je to Brno, že? Kdy teďka ještě vlastně dneska nebo včera, tak tam podepsal Modrák, že? Jako hlavní trenér, že? Jako natvrdo, tak jim ho taky přejme. Když jsme viděli tu hru, že jo, tady teďka proti nám, že jo, v podstatě ne, jako hlavně v těch přesilovkách, když jsem si říkal opravdu, myslím, že to viděla minimálně půlka stadionu, přesně ten jeho styl hry, že jo, těch přesilovek, co jsme tady viděli v trápícím se loni, trápícím se motoru. Tragédie. Takže prostě jediný, co můžu říct, tak jako přejme to tomu Brnu, protože prostě si ho tam. My ten klub prostě zrovna úplně jako v lásce nemáme, já to mám podobně jako ty, že mám tu chézu nahoře vlastně. A jako hele, Brno tam určitě není. Modrák, dobrý, jeho Čech, nepřejeme nikomu nic špatného, ale prostě to angažmá se mu tady moc nepovedlo a mě tady teda vůbec nezaujal, takže mi vůbec nevadí, že je v Brně a prostě nemyslím si, že by on zrovna byl ten, který Brno dovede k nějakému jako medailovému výsledku nebo já nevím, ani do čtvrtého místa je nevidím. Jo. Ty se fakt jako trápí od začátku a myslím si, že budou kolem desítky třeba, jako že ty moc nahoru nepůjdou, no. Co předvedli tady u nás nic, jo. Máme tady znova typovačku, od kluku jsem dostal malička to zjeba, že jsem jim ještě nesečet body, tak jsem to napravil. Zkusíte hádat, kdo je poslední? No, vzhledem k tomu, že jsem hrozně chtěl, aby si vyhlásil výsledky, tak to budu určitě já, že jo. Překvapivě nejseš. Ne. Ty vole, hoši. Tak to jste úplně marný, ty vole. Tak logicky, máme dokonce, pozor, máme dělený poslední místo. Jeden z nich je Vojta, ale to je způsoben tím, že tady byl jenom jedno, jenom na ten úvodní zápas, na tu úvodní epizodu, takže ani neměl moc příležitostí sbírat body. Jestli to je Jirka, tak to radši vůbec neříkej, prosím tě. Ne, můžeš být v klidu. Jinak Jirko, zdravíme tě samozřejmě. Jo. Protože na děleném posledním místě je Pajky s celým jedním bodem. Paráda, gratuluji. Jen jeden. Vole. Odborník, ty vole. Sláva, ty vole. No a na druhém místě je Voko. No. Zkusíš tipnout, kolik máš? Podle mě celý dva. Pozor, celý čtyři. Nekecej, ty vole. Ty vole, dobře, pustý, dobře, vole. No a vede Jirka, takže můžeme být v klidu. S 18 bodama. Těleno třema. 6. Takže ještě, hele, dneska máte příležitost ho dohnat, protože tady není. A takže on neposlal tipy, jo? Chyba Jiříku. Mně se poslal, no. Chyba Jiříku, chyba, dechám ti na záda, pozor. Tak pozdravuj. A ty si na tom, jak to má, ty netipuješ, viď, vlastně. Nebo já netipuju jako ale komentátor. To taky, no, vlastně jako moderátor asi můžu, no. Měl. No ale ne, aby si s tím manipuloval, jo, s výsledkama. No právě, to je to riziko. Ty máš 4 Jirka 6, ty vole, jako pozor. No tak dneska máš příležitost Jirku dohnat nebo předehnat, mám pro vás totiž zase 3 otázky, jako vždycky. Jdem se na to podívat. Taková klasička, jaká bude návštěvnost, tentokrát v zápasu proti Bolce. Nápověda, aktuální průměr je 5529 hlav v hledišti na zápas. Tak chce to někdo vykopnout? Vojta? 6124. Já se omlouvám, co je to za den? Kdy? Neděle 19. Neděle, no, tak přesně, to jsem se chtěl zeptat. Ale já to vidím podobně, jako je ten průměr. Bolka to zase tak lákavá není, ale 5156. Já bych to viděl na 6094.
Druhá otázka. Jaká bude úspěšnost přesilovek za všechny zápasy? Aktuálně máme úspěšnost 12,9%. Tak doufejme, že to trošku zlepší a tipnu 15%. To bude rapidně nahoru. 90, ne, kecám, 18,6 plácnu. Což je už teda dost trufalej typy, tak. Tyvo. Já bych to viděl podobně jako Vojta, nějaký 14,7. Tak a třetí tip. Kolik hitů rozdají hráči motoru za všechny zápasy dohromady? Ještě jsem asi zapomněl zmínit, jaké zápasy tam jsou. Jsou tam zase klasicky tři zápasy, to znamená domácí proti Bolce a potom venkovní proti Varům a Liberci. Takže za tyhle tři zápasy dohromady, kolik naši hráči rozdají hitů? Aktuálně máme průměr na tři zápasy nějakých 15 nebo 16 hitů. To bude hit bude střídat hit, jo. Takže kolik dáme, spíš míň, nevím, nemůžu se, nechcete to vykopnout, ale ať to teda rozseknu, dám 17. Já bych to řekl jako víc co, bokobere, jo, 21. Hezky. Já typu 14. Je to spíš o tom, jakože prostě se s tím nebudeme mazlit a hlavně ty dva zápasy venku, tak budeme doufat, že prostě budeme chtít odbojovat a bude to lítat. Tak hodně to bude o Štychovi a Gulašimu, tak snad se hoši dostanou do formy a Gulaši opráší svůj Radegas index a trošku to tam rozhází po těch mantinelech. No. Já se omlouvám takhle na závěr. Já jsem to chtěl říct hned jakoby skoro na začátku, protože čekat až takhle na konec, že si to zaslouží určitě větší pozornost. Já bych sem chtěl poděkovat klukům, motorákům za to fantastický choreo, který udělali k založení republiky, protože je to jako klobouk dolů, to kluci, obecka. To se vám fakt jako povedlo. Skvělá práce. Hlavně prej to dělali kluci ze Strakonic a z Prachatí, co jsem mluvil s Kubou Máčem, takže tímto vás speciálně zdravím za to, že jste tomu věnovali svůj čas a tolik té práce a prostě se vám to fakt povedlo a díky vám za to skvělý choreo, děkujeme moc. Jo, vypadalo to opravdu krásně, Tomáš, opravdu dobře, že jsi to připomněl, protože kluci fakt pecká víc takovýhle. Omlouvám se, že jsem to zmínil až ke konci, ale dneska jsme toho měli našlapaný nějaký, takže jsem si na to vzpomněl vlastně až jakoby teď, takže kluci ještě jednou díky. Jo, taky díky. Je to tak, dneska jsme to měli opravdu napěchovaný, vypadá to, že budeme mít zatím nejdelší epizodu v naší historii. No a... Bohatý historii. Ano, bohatý historii, celých 5 epizod. No a my už jsme dospěli, ano, pátá už odbyla, stejně jako proti kometě. My už jsme dospěli pomalu k závěru dnešní epizody, takže děkujeme vám zase za sledování, podporu na Facebooku, YouTube nebo Spotify. No a budeme se na vás těšit i po reprepauze a doufáme, že nás budete sledovat a hlavně poslouchat i nadále a že se uslyšíme i u 6. epizody. Jo, tak zdravím všechny posluchače, díky, že nás posloucháte, sledujete, mějte se fajně a uslyšíme se zase za 14 dní a zdravíme všichni Jirku. Helejte, sdílejte nás hlavně, prosím vás, mezi svoje kámoše, ať máme trošku taky nějakou poslechovost, ať víme, že to má smysl dělat. Tohle. A já bych teda dneska speciálně, jestli můžu si to dovolit, chtěl pozdravit svého kamaráda Davida Rajdlu i s rodinkou, jeho manželku Terezu a děti Lukáše a Tomáše a vy se ostatní mějte všichni fajn a těšíme se příště. Čau. Mějte se a pěkný zbytek dne.